Dirk Müller, ein Nachstub, Nachstub, Jürgen Werner! Jürgen Werner, Punkte, Werte! O další cenou trofej, třetí místo Karlových Varech, pro startovní číslo 5, to znamená Andreas Beklerna a tu trojici na čtvrté pikuse podle neoficiálního názoru. Ziel war es mal eine Gruppe zu machen und dann weiterzusehen. Die Konstellation war gut, Lutz Lehmann war mit dabei. Wie gesagt, wir hatten relativ viele Punkte. Es war relativ übersichtlich zu fahren. Vážené dámy, vážení pánové, Karlovy Vary mají své etapové lídry. Jürgen Werner, Bunte Werte, Dirk Müller, Deutsche Telekom a jeho týmový kolega Andreas Kleden.